Strana 19, cvičení 6. Přečtěte si zadání a samostatně vyřešte. Přerušte si video. Tak, co jste tady měli dělat? To zadání si přečteme ještě jednou. Vyjádřete zlomkem, jaká část útvaru je vybarvena. Tak, co vidím tady u Ačka? Vybarvenou vidím jednu část z 1, 2, 3, 4. Takže vybarvená je jedna čtvrtina toho kruhu. B vidím dvě vybarvené části z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Z osmi. Dvě osminy jsou vybarvené. 1, 2, 3, 4, 5. Z, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 desetin. No a tady to bylo trošku náročnější. Museli jsme celý ten obdelník rozdělit na stejně velké útvary. No, tady se mně to nepovedlo, tak ještě jednou. Tak, budete. Tak nějak, dobrý. Takže jedna část z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, z 8. Jedna osmina. Tak podíváme se na řešení. Ano, máme to. A mě ještě napadá takové malé kouzlo. Co kdyby tohleto políčko nebylo tady, ale bylo tady si vemu zelenou. Tak a bylo tady takhle, tadyhle. A měli jsme to rozděleno podobně jako u Ačka pouze takhle a takhle. Tak by vlastně byla vybarvená jedna čtvrtina. Jenom bych to takhle přehodil. Tohle by se vlastně rovnalo. Nebo tady u toho C, kdyby tohle bylo vybarveno tady, tak tohle tady, takže tady udělám, tohle tady, a celé to nebylo rozděleno na tyhle části, ale jenom představte si, že všechna vybarvená políčka jsou tady nahoře a všechna nevybarvená políčka jsou tady dole. Takže vlastně by byla vybarvená jedna polovina. Zase, jenom bychom to přeházeli a udělali bychom jiné rozdělení. Takže tohle by se taky mělo rovnat. Docela zajímavá věc k zamyšlení, ne?